Hezké sobotní odpoledne, já vás tady zdravím a vítám vás po hodně dlouhé době u hry Red Dead Redemption 2 online. Takže dneska jsem se tak nějak rozhodl po velice dlouhé době, jak už jsem zmínil, že se vrátím vlastně k sérii, kterou jsem rozjel už před zhruba, já nevím, jakou dlouhou dobu. Myslím, že na mém YouTube kanále jsou záznamy z, myslím, 4 streamů právě z Red Dead Redemption 2 online právě, že měl jsem tam samozřejmě v těch předposledních nebo posledních dvou epizodách jsem tam měl hosta, což byla vlastně kamarádka, která taktéž hraje nebo hrála tehdy v tu dobu taky Red Deta, nebo RDR2, ale samozřejmě na PlayStationu. Zatímco já samozřejmě to hrají na vlastně počítači, takže počítačová forma. Hádám, že to stejně moc velký rozdíl není. Tak my si zahrajeme právě, že online verzi, tu story mode si možná někdy dáme taky, ale vzhledem k tomu, že jsem začal online verzi, tak si myslím, že bychom mohli pokročit, dát další vlastně tohle, splnit si pár úkolů, nějakých misí, takže si myslím, že tady určitě nebude nouze o nějaké faily. A teď mě tak napadlo, to jsem skončil vlastně minule, jak jsem včera hrál. A jsme v tom Saint Denis, což je vlastně tady to velké město. Přístav vlastně vůbec největší. Té řeky. Mě napadlo. Tak, podíváme se do našeho oblíbeného městečka mezi tím. Tady jsem docela, jako jsem rád chodím, nebo jsem rád jezdím. Takže no a koníček už jede. Výborně. A ze začátku se tak trošku tady po tom městě projedem, kdo to teda nehrál. Tak se tady jenom tak projedem, nebudeme tady se zdržovat nějakými blbostmi. Možná se sem vrátíme kvůli nějakým úkolům, uvidíme. Koukám, že toto je taková spíš chudší část města tady. Zastavit. Já vím, tak já jsem zastavit. Vrátili jsme se v čase do dob divokého západu. Tady už je nějaká bohatší čtvrť, koukám. Budeme lovit, budeme chytat ryby. Budeme plnit nějaký úkoly, uvidíme, abychom vydělali nějaký peníze, sakryš. Krást koně doma nepotřebuju, mám svýho. No.
nebylo na mě, ne. Doufám. Tam tady jsou boháči, ty vole. Jo, to bylo na mě, no, je mi to jasné. Já ty emoty moc nepoužívám tady. No, tady to je. Povoz nebo vozík ještě zatím mít nemůžu, protože bych musel musel mít nějaký si koupit za to zlato, abych mohl být vlastně ten. A hala, tady byly husy, zrovna jsem mohl ulovit. A tady někdo nechal koně. Tamhle aligátor, ten by se hezky potom prodával. My pojedeme přes to. A tady zase další kůň o ničí. Aligátor. Vidím, že to je plný aligátorů. Jo, bych zase nedával pozor, zase se dívám kolem sebe. Jo. No a tady máme krokodýla dalšího. Ale nebudu teď nic dělat, to nemá smysl. Nejprve se půjdeme pojít na nějaký mise, jestli tady jsou něco zajímavého. Ono tady vždycky něco teda bude, ale nějaký peníze potřebujeme samozřejmě. Přepadneme asi pár lidí o tom, aby bylo na co koukat. Když já teď poslední dobou se moc netrefoval. A hele, jeřáb. Tamhle vidím, seděj kormoráni. Tady opravdu je ta příroda stvárněná velice pěkně, ty zvířata a to všechno. Ty stihlový ptáci. Tak, tamhle přes most pojedem. To pak. Tamhle prase. Nebo dvě prasata tam byly. Možná si uděláme takový vejlet za lovem. Takový lovecký výlet. A hele, tadyhle koukám krocani nebo něco. Jsou nějací velci, ty jo. O, jsou to krocení. Jo. Jo, kam já to jedu, jedu blbě zase, tyjo. Zase jsem se nechal unést tím lovem, protože tady hodně často lovím. Ale teďka jsem docela i plnil nějaký ty úkoly. A tady je jezevec. A koníčkovi musíme dát potom najíst, to vidím. Tady většinou bývá jelen. Strange si koukám, no, to je bůh, no.
Koukám, že se žene bouřka, vidím. No, vidím, že bude chcát. Půlpaté odpoledne. Myslím, že bychom mohli dát potom Hata Titlovi. Tak jsem pojmenoval svého koně, vzhledem tomu, že to tak zhruba by mohlo odpovídat z té doby. Nevím, jestli úplně přesně to zase bych si vymýšlel, ale... O, je ti dobře, ty varo, když v tom dešti. Hodný. Tak si odpočiň. Já se podívám na tom, jestli... Jo. Koukám, že bych si mohl doplnit náboje. Just your specifications. Let me know. Make sure you got enough rounds for it. Tak si dáme. I'm quite skilled in customization. Jo, to už mám plný. Odepíšu. I keep away from the butcher's sausage. There's a reason he keeps the price so low. Make sure to test all my goods for quality and defects. That's a guarantee. Tak, budem pokračovat. Já jsem nevěděl, že ty zrovna. Tak se udělalo hezky, koukám. Jo, počkat, já mám vlastně koně tady, já bych na to zapomněl. Jo, a já jsem se chtěl vlastně ještě podívat...
Tady budeme mít určitě nějakou misi. Tak, máme tady... Tak, takže co si dáme? Caravan, escort, supply nebo delivery? Mohli bychom si dát... All our postmen been taken down with the case of the runs, and they need someone to fill in. Just pick up any bag that's out there and take the letters in it where they need to go. It'll all be around Scarlet Meadows. Sooner it's done, sooner I can get you your payment. Bye for now. Pak máme ten mail, počkej. Kdyby to někde mělo být. Počkej, kde by to? Jo, tady to hodili. Jo, výborně, tak a teď kde mám koníka a jedeme. Samozřejmě nebudeme to zdržovat, máme jenom 14 minut na to. Takže to musíme profičet. Koníka jsme nakrmili, očistili, takže by měl v pořádku. Takže půjdem, doufám, že to stihnem. Máme doručit jich asi víc, evidentně. Bych to tak viděl na 3. A myslím, že po nás půjdou i nepřátelé, takže se budeme muset bránit. Máme koně, jo, to oni nevím, že tady jsou. Potom můžeme udělat třeba ten karavan. Provod toho karavanu. Tady můžeme zdržovat. Koníka teďka trošku zapřáhnem, tyho, skoro zase nevidím. Tyho. Doufám, že tady ti hošíci po mně nebudou střílet. No, když po nich nebudu střílet já. A je. Tak po mně půjdou i tyhle, takže já se ozbrojím. Už asi vím, co máme dělat. Tak, jeden máme hotov. A je. A jdeme na to. A je, rychle pryč. Vyhajzli. Padám, rychle pryč. Archanti, ty varo. Musíme pryč. Přestaňte po mně střílet, vy mrzáci, vole. Jste mě na pokoji. No prdele, no co to dělám? Tak rychle pryč, se musím dohýlovat potom.
koníka trochu protáhnem, protože ještě dva dopisy a dáme. Já myslím, že už jsem to jednou dělal někdy, nevím kdy, ale nevím, teď si myslím jistý, jestli jsem to stihl všechny tři, nebo měli bychom se dohýlovat, protože v krajní potom, až budeme potřebovat mít prostě životy, tak nám to bude, tak nás zabijou. A to zrovna se mi to opakovat potom nechce. Takže já to udělám jednoduše. Dojíme to a zase si vezmeme tu pilovanou brokovnici a jdeme. Máme 9 minut do konce, no snad to stihne, dokud nás nezabijou. Ještě ty starý chyběl. Co jsi, jako uhýbat tě nebudu, tyjo. Koníčku vydrž. Teď to musíme vydržet. Tady ten. O, srny. Ježiš, kam jsem to zase jel, tyjo. Tak se soustředím, aby po nás někdo nešel. Tyjo, tady ten druhý dopis je daleko, tyjo, jo. No a zajíček. Tyjo, kde to až je, tyjo? Tady někde. Máme druhý dopis a teď už ten poslední, to už snad zvládnem, jo. 6 minut. No. Dáme si tu pušku. Někdo otravoval. Nebo teda tu brokovnici. Upilovanou. A tady je zvířat, ty vero. Ostrov zatáčku a jedem. No. Ještě mlha. Bouška vypadá, že se žene.
Budu doufat, že tady nejsou hráči ještě, kteří po mně nepůjdou. Aby mě zabili. No tak, a to titlo, vydrž. Další prase, tyjo, no. Tamhle jelen. Tady bych to měl znát. Když jsem to hrál poprvé, si pamatuju, když tady tu misi, když jsem dělal, tak vím, že jsem vůbec nevěděl. Aha, já jsem zabil asi to zvíře. Toho mívala. Tím koněm on jak jsem byl ve spěchu. Jo, ale je to další zase prase. A asi pojedeme do Rones. Doufat, že nebudeme potřebovat zbraň. Tyjo, 2 minuty do háje. Už zase jsem minul ten. Tady to bylo někomu. Musím oběhnout celý. Nebo nemusím. Komu to mám dát? Tady vlastně, počkej. Tady to je. Hotovo. Wow, $22 jsme dostali. Hezky, tak to bylo slušný. Tak. Tak, já si jdu ještě zkusit jednu tu. Ještě jednu tu misi. Nic. Tak
já se pojím, jestli ještě tady jde. Nic. Ale dobrý, takže tady koukám, já myslel, že ta mise ještě půjde. No, tak půjdeme k někomu jinému. Počkej, já se tadyhle podívám. Tadyhle. Půjdeme tady za tím letím, ten nám něco taky dá. Zatím spěcha nemusíme, takže... Koukám salon. Taková divná cesta k němu. Zase prase, ty varo. Se začínám bát, jo, těch prasat. Jo, on je až tamhle ten cápek. Tady je jezevec. Tak. I got new work if you're in business. Might be Capitale in it for you. Dáme tady tu. Little bird told me about some lucrative opportunities. Might involve Capitale too. Salon kontrakt, chip, squaring house. The way I see it, if Martelli can't get this Capitale business under control, there's some powerful folk liable to take an interest. Revenue men, Pinkertons. Won't sniffing around. You got a Capitale shortage, my friend. This letter stays just where it is. These days getting from one place to another, and certain kinds of people got more to lose than others. I ain't talking no legitimate businessmen neither. I'm talking common crooks on the lam, running from old John Law on account of the dollars they stole, and running from Signor Martelli on account of the Capitale. Now I leave the law to handle their own affairs. As for the rest, that's where you catch up to them.
Tak uvidíme, co budeme mít dělat. Přímě jsem tady tyhle ty mise nedělal, takže je to pro mě spíš nový. Se máme koukám někam dojet. Počkej, Stables. Jo, já už asi vím, co to je. Mám takový pocit, že asi vím, co to je, že jsem tenhle ten úkol ani nedodělal. Co tady máme? Jo, já už asi vím, co mám dělat. Aniž by oni si mě všimli, asi. Mám takový pocit. Say goodbye, jo, to spíš bys měl říct ty. Say goodbye, vole. Ty krávo! Ty vole, kdo to zapálil, který debil, vole? Hajzle. Parchante. Tyjo, tady je mrtvejch. Jsem všecky pobil, jo. Jestli totiž něco, jestli
Mají určitě spousta věcí. Hlavně peníze, koukám, je mají. Tak, a tady byla někde nahoře ta, jak se to jmenuje? Že mám někde něco sebrat. Co? Jo, toto jsem měl vzít, tak to jsem nevěděl. Až. Tak. Ej jo, a já mám vlastně... Dohoní ten kočár, už vím. Pojď jedem. Ty sice nechytím jenom tak, protože tu mapu moc neznám, takže jedu spíš vyloženě jenom na jistotu, tak. Nábojů moc nemám. Nestřílím po tobě, blbe. Kde je ten kočár? Jo, tady. Dělej, dělej, dělej. Myslím, že to nedám, ale to je jedno. Posledně se mi to, myslím, taky nepovedlo, že jsem... Taky mě jsem nějak podělal. Čau, ahoj. Jo, tady je ten kočár. Ty krávo. Ty smrde. Tak a teď... Počkej. Půjčíme si kočár. Jedu zase blbě.
Ježíš, já vždycky to přehlídnu. Tady se neotočím. Zase úzký. Ne, tady se neotočím. Tady úzký moc, neotočím se tu. No nic, počkej, tak já pojedu to. No dobrý, tak pojedu tady. A je, je. Ježiš, tak uhni. Já je nevidím, sakra. Ježíš, tak... Je to jsem tak blbej, ty vole, že nedokážu trefit. Ty smrade jeden. Hajzle jeden, vole. Mizernej. Mizerové. Zabít mě chtěli, vole. Tudle nudle. To bude podle mých pravidel. Za 8 minut to bych měl snad stačit. No, já ho tady vlastně můžu nechat. To tady můžu nechat. Hlavně ne krokodýl. Fuj, už jsem měl strach, že se tady... Už jsem měl tady... Posledně stalo. Já myslím, že mám lovec, mám takový pocit, hunter, mám takový pocit. Wow, $29. Ty vole, To jsem ještě dlouho nesplnilo. Tak. Kde to jsme? No, tak tohle to jsem teda... Tohle to musím, počkej, já se tady pojám asi... Nebo si dám něco. Hele, tamhle jsou ti ibisové.
Jasně. Je tady sám dobrý, že bysme... Někdo tady trefil kojota, jo. Ten se bude hodit. Toho prodám. A... Já ani nevím, jestli to tak je, ale já jsem spíš jako dělám, já mám rád ty lovecké věci, protože hraju na tomhle kanále Hunter Call of the Wild a tady mají ten lov velice pěkně stvárněný, tady třeba. Tady je hodně zvířat, který se dají lovit a v Hunterovi jako v té hře, tam těch zvířat je taky poměrně dost, ale tady je těch druhů daleko víc, no, oproti Hunterovi jako takovým. Takže je tady i rybaření, to se mi taky líbí. Takže já se půjdu podívat. Říkám, já sám ani nevím, jestli... Tohle já mám, myslím, že dost ještě nízkou. Nízký level, já jsem to hrál naposledy před 4 měsíci, mám takový pocit. Protože jsem měl takovou... Aligátor. Přemýšlím, jestli by nebylo by lepší toho kojota přehodit. A toho kojota vyslít z kůže radši a tohle. Tu kojotí kůži nějak... Já jsem ho minul, no nic, škoda nábojů. Nedá se nic dělat. Tady jsem nebyl, nebo si to pamatuju. Thank you.
Tak se, hele, tak se připoj. Připoj na. Připoj a můžeš hrát se mnou. Já jsem teďka právě tady na onlineu. Ale no jo, ty kreténe, aby si se ne... Když... Čekáme se, půjdeme... Co tady zas blbnou, vole? A dost, ty vole. To se... Ježíš, to jsou pitomci, ty vole. Hlavně, že se tady po... No počkej, já jedu blbě. Já to teďka poslední dobou hraju. Já jsem to teprve tento týden začal. Jako od znova, no víceméně. Nebo od znova, ne, no. Já bych to řekl takhle, já jsem totiž mě ukradli účet u Rockstaru. A rok, nebo prostě někdo mě přebral účet, nevím jak se to stalo. Ale prostě přišel jsem vlastně o svůj účet, kde jsem měl jak GTAčko, tak i tady tohleto. A víceméně asi 4 měsíce jsem to nehrál, tak možná proto toho někdo využil a tohle a myslím, že nevím, no, nevím jak se to stalo, ale to každopádně už nechám bejt a přes podporu, přes Rockstar jsem to vyřešil, že mi účet vrátili samozřejmě a všecko to bylo ověřený, takže naštěstí, proto jsem to začal znova hrát, abych měl aktivitu, aby víceméně to nikoho zase třeba nenapadlo. No tak si to do příště budeme muset stáhnout. Můžeš se mnou na streamu hrát. Je tady i hlasový, takže nebudeme potřebovat se tohle. Tak si to do příště připrav a můžeme se domluvit na společném streamu, bude to aspoň prdel. Já teď tady prodám toho Kojota a toho Aligátora. Nějaký peníze z toho budou. Hezký kočky. Ano. Tak si, no já vím, je mi jasný, že ta hra není zrovna nejlevnější, ale já ji tehdy koupil v akci, myslím. Mi
Myslím, že na... Nevím, kde jsem, to by to bylo. Tak, naparkujeme toho koně, ať nezavazí, protože... Tak. Co, povedem tam toho koně přímo, nebo to nechám z toho, budu muset zase umejt, tyhle. $2 za to a dva zuby. Tyjo, $234, to jsem se ještě ani neměl. Wow! Tak ještě jednu z pěti, abych udělal challenge. Hej, kdo to do mě strčil teď, tyva? To je, protože mě to... Co je? Jsem tak nějak bugnul. Já jsem vůl, ty varo, já jsem smačkám jenom klávesu. Ještě bych mohl klidně udělat jednu misi, ale teď bych si zase rád zalovil. Jsou moc pěkný tyhle, ty podívám se. Planet Zoo, ten mám taky, to je pravda. Planet Zoo, ten mám taky. Přemýšlím, kam bych jel, kam, kde jsem ještě nebyl lovit. Tady to někde bylo. Myslím, že tady až. Můžeme se podívat tady, se trošku projedeme. No říkám, já teď hraju... No jo, já vím, jdu pryč. Když tady je provoz, ty vado, je to možný? Já teď hraju Red Dead Redemption, hraju, myslím, že bych to asi hrál, spíš bych to měl brát jako hraní, až když budu hrát příběh, ale jedna moje kamarádka právě ten příběh hrála a prý to zklamalo, no, takže ten příběh, že nebyl nic moc, no. Tak začala potom hrát online, tu online tady tohleto, protože ona to hraje na PlayStationu. Trojice nebo 40, teď nevím. 40 spíš, 40. A... Sakra, už je zase večer, to se na lov moc nehodí, tyhle. Nejradši dojel do toho města. Abych mohl potom prodat trofej nějaký. A jdeme, koukám v noci. Někoho bych mohl podříznout, ty varo.
jestli u sebe nemá nějaký zlato nebo něco. Bylo by to docela fajn. A občas dělám takového rebela, takže občas někoho podříznu, občas někoho zastřelím. Aby to o něčem, abych prostě si přišel trošku k ten penězům tohle. Samozřejmě. Já vím, že těma úkolama nebo těma misema si přijdu taky k penězům, ale vzhledem tomu, že je to daleko jednodušší si vzít pušku a z někoho zastřelit a obrat ho. Samozřejmě nikdy u sebe ty lidi nemají jako zase nějaký extra cennosti, abych mohl říct, že to bylo výdělečný, ale i tak prostě docela sranda. A tady je kosa, tato molavka. Já mám takovej pocit, že jsou tady docela dobrý peníze třeba za bílýho jelena nebo prostě za nějaký extra úlovky, když nějaký extra úlovek prostě ulovíš, tak jsou za to prej nějaký peníze navíc. Počkat. To je volavka tamta. A hele, divočák. A to jsou všechno známý zvířata, to mě moc... To mě moc netáhne. A hledám takový ty... Tadyhle je další. Aligátora už jsem teda dneska dostal, na to prdím. Říkám, nějak extra hráč tady toho nejsem, jak jsem řekl, nejprve jsem chtěl pochopit ten online a jo, to jsou ti divočáci, tamhle taky jeden leží, toho bych mohl picnout, ale toho neuzvednu, takže bych musel stejně, tamhle. Aligát, jezevec, nebo co to je. No zkrátka, zalov, tady jsou taky v podstatě víceméně braný peníze. Docela, když potom odevzdáš ten úlovek někomu, tomu skrz ty zvířata, tak skrz lov, tak za to dostaneš mnohdy i víc. Jezdí tady ten vlak. To si říkal, jestli bych si nepočkal. A co je to tamhle? Počkej. Teprve se na to plám daleko hledem a pak teprve by to mělo nějakou cenu. Hele, co to je? To je želva! Moment. Tak želvu tu jsem tady ještě neto. Tak co, šupnu si želvu jednu.
No, tak to nezabiju. Asi zřejmě. Ale jo, zabiju. Alligator Swapping Turtle. Jo, to je ta... Já už vím, co to je. To nevím, jestli ten kůň uveze, ty vado. To je jenom jedničková, koukám, že... Jo, můžu si ji vzít. To je ta aligátoří želva. Tam byla ještě jedna, ale ta hádám, že byla... Tady byla ještě jedna. Kam zmizela? To nevím, teď už si to nespomenu. No tak jeden úlovek mám. Co ani nevěděl, že jsou tady aj ty želvy, jo. Zvědavě, kolik bych za ní dostal. No moc ne, když je to jedno, jenom s jednou hvězdičkou, ale muset... Muset koníčka nakrmit za chvilku. Jsem, zase jsem to opět, jo, zase jsem se nekoukal. Ale hus, počkej, husa. Už je pryč. Turky, jo, to je Turky. Tak to nic, to mě, to je ten krocan, ten mě moc nezajímá. To toho je málo. No jedině za tři hvězdičkovýho možná by se to vyplatilo. Ničí kůň. No jo, teď jo. To už hraju hodinu a půl. Půl druhé v noci. To tady jsou všude koně něčí, ty lidi si to tady nechávají.
Nebyl, já už jsem tady někdy. Sám sebe ptám. Tady řezník, myslím, že tady řezník nebyl. Ne. Myslím, že ne. Řezník by měl být tady, ale oni ani tady, myslím, nikoho nemají. Ty vole, ani tady řezník není, ty vole, nemůžu prodat tu želvu. Tady ten prodejce je až tady, ty vole. No ty zvířata. Nic. Bude to muset koník vydržet ještě. Zase je noc, ty vole. Kojoti, ty vole. Hele, jelen. Tak nic. Archant 1-0. Tak aspoň toho králíka. A ten jelen utek někam tamhle, ty varo. Mrzí, ale jsem ho trefil. Trefil jsem ho, ale ten byl zrovna pěkný. Tak. Králík nebo zajíc, to už je jedno. Ačkej, já jsem se chtěl podívat tím dalekohledem, jestli toho jelena tady někde neuvidím, on zdrhnul někam sem. Vím, že zdrhnul tadyhle. Ty vodo, tam ty velký ryby, wow, tak teď mě napadlo, už vím co. Teď mě napadlo, že si dáme trošičku i rybaření. Počkej. Tamhle jsou krásní štiky, obrovský, velký. Ty vole. Tak tohle bude velice zajímavý. Počkej. Okay, dáme. Tak zkusíme nějakou tu štiku. Čeká, já musím blíž k vodě. Bohužel.
bože, taková malá štika, jo. Taková malá štika, ty vado. Zase jedna z těch malých štík, ty vole. Ach, jedenáctka, no, tak to je. Ubrat nebudu, protože ty jsou malý. Ty velký štíky, to jsou docela zajímavý. Počkat, já si musím rožnout asi, protože tu blbě vidím. Blbě tu vidím, no. Tak. Ve dne se tady asi bude chytat líp. Vlasta štika. Ale je o trošku větší. 15. No, ta už. No, tu si asi vemu. To není štíka tentokrát. Blugem. Jo, ty mám, ale už. Ty tam jedenáctka. No. Tak já se jdu podívat, jedeme dál. Koně máme tady. Co to tamhle za ptáka? Pelikán! Tak, tady dáme na druhou stranu. No a jsme víceméně plní.
Chtěl bych si teda chytnout dalšího koně, abych mohl dát další ještě. Co to tamhle je? Co to je? Co to tam přede mnou utíkalo? To byl Wapiti! Wapiti, tak to počká, tak to ne. Musím dát to pryč, tady pojede vlak. No, tak to jsem překvapený. Zvíře je moc velký, Rocky Mountain Bull Elk, to je Wapiti Nelsonův, no. I paroží. Počkej. R. To vyměním. A tady tu želvu. Tak. Takže nějaký věci mám, tady mám, to by bylo dobrý na kabát, člověče, ten. Tady se samozřejmě nevejdu. Počkej, já se jdu tady mrknout, jestli tady je. Tady není nikde na koně na uvázání, protože ho tady nechci stát, nechat jenom tak. Tady, ale. Tak. Ověšenej úlovka. Tak, počkej, co jsem to chtěl. Jo, tady je gunsmith. Na pušky, takže tady bych si mohl doplnit střely. Jo, tady už jsem byl vlastně. Oh, welcome back. Most people who leave Antsberg that long don't come back. What can I help you with? You don't have to keep it the way I sold it to you. I can make a few changes to fit you if you like. I can make a few changes to that weapon if you'd like. Make it fit you perfectly. I'm afraid the gun won't do you much good without some ammo. Так. Вау.
To je hezký. Selection of fine firearms are all there in the cabin. Hej, no jo, já už jdu. Moment. To je. Já už jdu. Ne to bude. Tak, prozatím budu muset končit, vážení přátelé, takže mějte se hezky a zatím čau.